Přátelé, dámy a pánové, dobrý den. Ano, jsem to já, váš oblíbený moderátor Jakub Díra. Máme tady opravdovou špičku na CZSK scéně. Pojďme si tedy přivítat naše bojovníky. Hele, řeknu to na rovinu, toho hajzla slovenského si chci podat už hodně dlouho. Ani sa nebudem vyjadrovať k tvojmu gameplayu. Nejvíc mě štve, jak okrádá svoje fanoušky s takzvaným top dono balíčkem. Pavle, ty jsi vždycky chtěl být jednička na českém Twitchi. Dělal si ze mě srandu, že píchám 14, ale kdo se směje teď? Máš takový štěstí, že máš zaprdelý sekuriťáky, jinak bych po tobě hnedka skočil. Tak jo, první část dnešní tiskovky máme za sebou. Můžeme se teda rovnou vrhnout na další část, neboli otázky z Instagramu. Ano, jak říká Tomáš, vybrali jsme otázky, co nám přišly nejzajímavější nebo co se nejvíce opakovaly. Každopádně máme menší zpoždění, takže to nebudeme zdržovat. Poprosil bych teda naši asistentku, aby nám donesla mobil s otázkami. Hajzet, co ten tady do prdele dělá? Čau všichni. Připravil jsem si pro vás rychlou 30vteřinovou tématickou vsuvku. Rozjeď to DJ. Nechovej se jak klaun. Jestli chceš být můj G. Jestli nechceš, abych tě po 5 minutách poslal do píči. Normálně přijď, normálně pozdrav. A chovej se slušně. Zavři už hubu, hajzete, seber se a vypadni, kdo to má poslouchat do prdele. Nemáš tady vůbec co dělat, to já jsem tě stvořil. Super, hajzete, to by stačilo, můžeš si jít zase sednout. Ještě než začneme, tak bych vás o něco chtěl poprosit. Dneska mi není moc dobře a bolí mě hlava, tak prosím, jestli zbytek tiskovky můžeme zachovat v klidu. Jasný, Tome, neboj, pohlídám to tady. 5 minutes later. Pičos mi vylil pití, kundo. Do prdele všechny vás, slyšíte mě? Zavri piť, ty zbytočný oberač kyslíku. A tebe spí kříčku, tebe si vychutná. Přátelé, omlouváme se, ale museli jsme spojení přerušit, protože Czech Cloud se doslova utrhl ze řetězu. Muselo na něj naskočit asi 5 sekuriťáků, protože nám vyhrožoval, že nás zabije. A ještě k tomu nám zničil půlku studia. Rozhodli jsme se dát Czech Cloudovi pokutu ve výši 10 000 korun. Co jsi to řekl ty? Omlouváme se všem ještě jednou za tyhle technické problémy. My se už ale vrhneme na první otázku z Instagramu mířenou na Resta, která se opakovala snad nejvíce. A otázka zní, jestli jsi už dneska honil. Počúvaj, Lesi, nie, nehonil som si a cikulu som nešvácal už asi 15 rokov. 15 let jsi nehonil, prosím tě, to by stahal koule po zemi. Šetrím si to na náš zápas. Až vyhrám, dám ti ochutnať moju šťavu. Chcem si spraviť svoj drink ako má Daklok, tak mi môžeš dať feedback, ako ti chutila kokotko. Paráda, kluci, ale tohle jste si mohli nechat pro sebe. Máme tady teď otázku i pro Czech Clouda. Jaký je tvůj reálný body count? Nevím, co tím teď myslíš, jako kolik jsem oddělal lidí? Ne, s kolika holkama si spal? Aha, jasný, no hele, když jsem dělal v autu, tak jsem žil sen snad každýho muže, byl jsem takový druhý Robert Rosenberg a za večer jsem vystřídal klidně 10 holek, takže si to můžete spočítat sami. Já to přestal počítat, když to bylo přes 500. Tady máte odpověď, přátelé. Každopádně teď otázka na Herdina. Jestli plánuješ někdy ještě hrát se svojí přítelkyní? Hele, dřív jsme spolu hráli, ale společné streamy s přítelkyní neústí v nic dobrého. Například Žolík 22 Praise byl svojí holku, když hráli CSko. Já si tím nechci kazit náš vztah, protože já jsem při lolku dost toxický. To zní rozumně, veřejný vztahy nepřináší dobrotu. Teď otázka na tvého protivníka Agraela. Baví tě vůbec ještě hrát hry? Tak baví, nebaví, záleží, kolik lidí posílají peněz, že jo? Jak se říká, za hodně peněz, hodně muziky. Jasně, že mě baví hrát, když slyším, jak mi cinkají prašule. Na druhou stranu, když lidi dlouho nic neposílají, tak stačí pohrozit, že to dneska moc nefíluju a že budu brzo končit stream. To funguje vždycky a do pár vteřin se cinkačka zase rozjede. Tohle je přesně ten Vojta, kterýho nemám rád, stal se z něj úplnej žid na prachy a vůbec mu nevadí obírat svoje diváky. Jasně, většinou posílají peníze dospělí lidi, ale jednou za čas se stane, že nějaký děcko ukradne mamce kreditku a začne tam posílat tisíce korun. A Vojta fakt refundy nedává. Pavle, já ale nejsem streamer, já jsem podnikatel. To jen ty si tady hraješ na hippíka a děláš, že ti jsou prachy u prdele. Jsou to peníze jako peníze. Hlavně ten fotbalový klub se sám nezaplatí. Tak to slyšíte sami, jestli chcete, aby váš oblíbený streamer byl šťastný, tak mu musíte pravidelně posílat peníze. Každopádně máme tu otázku na Freeze, jestli je podle tebe v pořádku mít více holek ve vztahu. Dneska je rychlá doba a mít aspoň 2 frajerky je skoro normální. Nejhorší je, když jich střídáš fakt hodně a omylem si popleteš jména. To se právě stalo mně. Počkej, já myslel, že jsi říkal, že tě tvoje ex podvedla? No, radši se přesuneme k Opatovi. Otázka zní, jestli ještě plánuješ někdy zapnout stream? Hele, udělal jsem jako v životě hodně chyb, asi nemusím vysvětlovat, ale tohle byl největší přešlap.
Chci to nechat chvíli uležet a potom Co to? Do prdele. Jsem celý odhoven, kurva. Až zjistím, kdo z vás zmrdu to po mně hodil, tak uvidíte vy parchanti. To fakt nevydržíte, bejt alespoň 5 minut v klidu? Už mě fakt serete. Měl jsem připravený další otázky, ale už na to nemám náladu. Jdeme na ty live hovory a končíme. Poprosím produkci, aby zveřejnili telefonní číslo. Pardon, to jsem nechtěl. Kluci, za chvilku končíme, tak to prosím ještě chvilku vydržte. Sakra, jsem si zapomněl vypnout vyzvánění. Tak máme tady prvního volajícího. Jak se jmenuješ a na koho máš otázku? Čau, tady Skinnyman, možná mě znáte jako ex-moderátora od CheckClouda. A sakra. Ano, a na koho máš otázku? Hele, koukám, jak tam CheckCloud vyvádí, tak mu trošku srazím hřebínek. U Chekyho jsem moderoval docela dlouho a na to, jak nasliboval všem módům, že bude každý měsíc výplata, že nám dokonce koupí auto a další výhody, tak hovno z toho. Jediný, co jsem dostal, bylo asi 200 usmrkaných korun. Hele, sorry Skinny, ale to je tvůj problém. Já pro tebe ty peníze připravený měl, ale ty jsi prvně požádal o móda u Redyho a potom u Resta. Už jsem to s tebou nevydržel. Hlavně si mi pohřbil celou kariéru, protože si lidi ze mě dělají srandu jak v osobním životě, tak na internetu. Toho statusu se už nikdy nezbavím. Vypadá, že nám to Skinny zavěsil. Máme tu ale rovnou dalšího volajícího. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Čau, tu Gregor, volám z Dubnice a mám otázku na Resta, či ideme na kurvy. Vice, jebe ti? Čo skúšaš? Aký Gregor? Myslíš, že ťa nespoznám? Vtipálek ten Vice. Máme tu ale rovnou dalšího volajícího. Čau, tady Flygun.cz, mám otázku na Herdina. Jak plánuješ ukončit Vojtu? Čau, Melichare, hele, asi nechci moc prozrazovat svoje tajný komba, ale kdyby šlo do tuhýho, tak mám ESO v rukávu, že Vojtu chytím za koule a udělám z něj poslušného chlapečka. Pavle, my ale jdeme pravidla MMA, tam se nemůže chytat za koule. Pozor, vy dva máte speciální pravidla neboli zápas bez pravidel, takže ve vašem zápasu si můžete například strkat prsty do očí a ano, můžete se chytat i za koule. Tak to ti přeju hodně štěstí, Vojto. Ahoj, jak se jmenuješ a na koho máš otázku? Čau Vojto, to jsem já Radovan. Slyšíme se? Ano, slyšíme, můžeš hovořit. Pane bože Radovane, típni to a nedělej mi tady ostudu. Halo, moment. Nějak mi ten krám nechce fungovat. Jo, už to jde, posraný technologie. Za mých mladých let to byly pořádný telefony. Nokia 3310 to byl mobil panečku. Tak povídej, na koho máš teda otázku. No, na Vojtu, to je jasný. Jaký má názor na černochy? Jinak se pochlubí v televizi. Já právě dneska jednoho potkal, tak jsem si hnedka na tebe vzpomněl. Radované, kurva, pšt. Já s nima žádný problém nemám, děláš si ze mě už prdel? No, však já právě taky ne. Čím se směješ? To je odpověď univerzální. Vážně, tohle, jo, tohle. Kluci, radši to ukončíme, trochu jsem se lekl, co z něj vyleze. Nepotřebujeme přijít o posledního sponzora. Dáme si teda ještě poslední 2 hovory, tak můžete volat, číslo máte dole na obrazovce. Ahoj, jak se jmenuješ a na koho máš otázku? Ahojky, tady vaše královna Veronika Fox, zdravím mého Agraela, Hajzeta, Opata a mého miláčka Freeze. Lásko, fandím ti, sice jdeš proti mé druhé lásce Opatovi, ale ty seš moje zlatíčko. A jestli vyhraješ, tak dostaneš sladkou odměnu. Vysaju ti ty tvoje modrý koule, tak jak to máš nejradši. Aleš, že ses ani nepochlubil s Verčou, jsem ti ji takhle dohodil. Díky zlato, tahle výhra bude pro tebe. Yes. Máme tady posledního volajícího. Jak se jmenuješ a... Čau, tady Babves, mám otázku na Opata. Kdy budou točky, ty hajzle? Kvůli tobě jsem namotaný jak svině a jak nestreamuješ, tak jsem prohrál další výplatu. Fotr mě vyhodil na ulici, protože jsem prej nula. Půjčil jsem si v bance a to jsem prohrál taky. Zasranej doghouse, vole. Nazdar Babves, hele ty prasozmrde, ani to neskoušej svádět na mě. Ty jsi měl vždycky sklony ke gamblingu. A točky budou, jen tomu dávám ještě čas. Vyhol mi prdel. Tak hovory máme za sebou. Počkat, je tu ještě jeden hovor. Názdar všetci, tu Michael. Kdo? Michael Average, najznámejší slovenský streamer. Hej, chcel by som popriať CheckCloudovi všetko najlepšie do zápasu, lebo tiež nemám rád Resta a rovno by som tu chcel niekoho vyzvať na zápas, či nebude posraný. Asi vím, o co jde, můžeš ale i divákům prozradit, o koho se jedná a co jste v minulosti spolu měli za problém?
Je z Dubnice a má asi 150 cm, nie je to rest, jeho meno je Maťo, má rád sekundy, ale nevie rátať do viacej ako 2. Čo? Dvojsekundový Maťo vyzdielal fotky nahé inej ženy pomocou svojho Discordu a jeho komunity. Nič sa mu nestalo na tejto platforme, nedostal ban. Bolo to reportované ňou, bolo to reportované mnou, bolo to priamo odovzdané adminom, ľuďom, zamestnancom Twitchu na to, aby to posunuli ďalej, proste ako nope. Maťo by tady měl být někde v publiku. Ano, už ho vidím. No počujem ťa, ty viebanec, koho chceš vyzývať na zápas, ty chudák brejlatý? Ty by si mal skôr dať zápas tu s Checkloudom, že kto má väčšieho klauna na scéne. Čo ti jebe, že mňa vyzývať? By som ti takú čapol, že by som ti nahodil zrak. Vy dvaja s Restom ste takí ubožiaci, až mi je to ľúto. Dvaja nasypaní buzeranti, ktorí sa fotia vo fitku a v saune si honí navzájom kokoty. Ešte vám chýba spoločná sprcha a máte romantiku jak z lacného gayporna. Prosím vás, chalani, dohodnite mi ten zápas. Ja toho kokotka už nemôžem počúvať. Tak přátelé, můžete nám dát vědět, jestli byste o tenhle zápas měli zájem. Každopádně tohle by bylo z dnešní tiskovky vše a my se uvidíme až na gala večeru, kde si to naši bojovníci rozdají v epických fightech. Užívejte zbytek večera. Ahoj, ještě jednou díky.